Dobrý den. Dneska to bude velmi těžký boj. Budou tady lítat granáty. Třepin bude hodně určitě. Nemáme moc munice, ale zkusíme to tady udržet. A to vám přijde směšný, že možná umřete. My jsme totiž tady byli trošku opojení takový té travičky zelený. Jasně, ne. To vlastně to měl nejvíc. Vy jste to opravdu měl nejvíc? No, malinko, 3-4 kila. Jinak jako myslíte, že to dneska obráníte? Jo, tohle se ubrání vždycky, tohle by ubránili masa. A když jste zvolený, tak taky obráníte? No jasně, to stříme do zatáčky. Aha. Takže to ubráníte. Díky 101. Cenzura. Dobrý den. No, stejnak to je to Co vám líbí válka? Dobrá, jsem tady došel, když tě mám zase ale to je dobrý. Už jsem si skvěl. A vy? Chlastá. Tamhle je důvod, teda výsledek. To je jenom po něm. Bych se radši zajímavý, tady minule byl šťaté jako svině. Já jsem byl ožralej, jo, kdy? Minule. Jsem abstinent. Čekala, motal se svoj. abstinent. Papírem. Dělej ty pičo! Co si kurva myslíš? Že tady nebudeš procházet jak nějaká stará baba? Hoď tam tu prdel! To už není nějaký sledovaný seriál, kurva, dělej! Nebo tě spavím příliš, kurva! Jdeš vodu. Výsledek 101. A my neuklouzne, jak budou vycházet. Chceš taky? Ale nemám prachy. Já mám. Aha. Jde o orbitku, jo. No, to je vyloženě. No. Put your hands up! Fire! Dobrý den, tady je reportér ČT1 ve Vojenském. Dáme si tady velitele 101. Airborne divize, jak ubránit to velitelství. Dobrý den. Vy tady máte nějakou speciální zbraň, jak zadržíte nepřítele. To je on, jo, košte mi ho. Takže to je speciální voják. Jakže se jmenuje? Bojovník nějaký. Jo, a takže vy to vyhrajete jako celý, nebo myslíte, že nás tady všichni zabijou? Ne, A kdo je nepřítel? On je nepřítel. Já vám nerozumím. To jsem nepřítel ještě neviděl. Neviděl jsme nepřítele. A odkud přijdou? Ze severu. Severní vítr je krutý.